Tak pojďme se podívat na to, co se tady děje. Tramvaje nám opět nejezdí po Praze. Tady teďka na náměstí, na mostě, nám stojí tramvaje před Letenským tunelem. Já jsem teďka potkal takový velký houf lidí, kteří přecházeli přes ten most z té tramvaje, ze které mohli vystoupit. Bohužel třeba tito cestující v tramvaji číslo 26 musí sedět a nemůžou vystoupit. Ta tramvaj už tady stojí několik minut. Já jsem před chviličkou procházel okolo a ti lidé tady prostě seděli. Takže je to tady nějaká nehoda zřejmě tady v křižovatce. No a bohužel těmto lidem jaksi nezbývá, než tady sedět a čekat. Teď tady už jim řidič tamhle umožnil vystupovat. Já se omlouvám za tu sníženou kvalitu těch obrázků. Bohužel můj telefon není úplně nekvalitní a na tom s lepším objektivem služebním mám vyplácaná data. Tam se vyplácají velmi rychle. No a teď tedy nám tady tramvaje stojí. Tak já jsem poslední problém s tramvajovým provozem v Praze zažil naposledy včera večer, když jsem spěchal vysílat za kolegu, který musel rychle za manželkou do nemocnice. No a teď nám to tady opět stojí. Je to tady před Letenským tunelem. Nehoda tramvají. Tady dokonce tramvaj stojí nějak na vyhýbce. Tak tady stojí takhle tramvaj v křižovatce. No a další tramvaje, třeba tady linky 17, 15 stojí a zatím stojí všude tramvaje. Celkem asi 3 nebo 4 soupravy. Jsem napočítal jenom tady ve směru od Strakovy akademie k Holešovicím. Tady se děje něco zajímavého. Tady se asi budou spojovat tramvaje. No auta to tady různě objíždějí. Samozřejmě ten výjezd z tunelu je blokovaný, je to tady tím pádem dost nepřehledné. Takže já myslím, že tady to hrozí další nehodou. Ano. Já myslím, že opravdu tady je krásně vidět, jaká je výhoda trolejbusu oproti tramvajím. Takže první tramvaje tady začínají rozjíždět se. Teďka první souprava projela z těch, co tady stály. Já jsem okolo procházel v jednu, tak když se podívám na to, kolik je teďka hodin, tak to už tady ty tramvaje stály. Teď máme 13.18, takže minimálně čtvrt hodiny tady stály tramvaje. Teď se tady rozjíždějí ty první z té fronty, která tady byla. No a tady na mostě stojí další tři soupravy. Už minimálně tu čtvrt hodinu. No teď skočila konečně zelená chodcům. Poměrně nepříjemná záležitost. Ano, zaseknutá premávka električek velmi zajímá diváky. Ještě jednou se tedy i divákům ze zahraničí omlouvám za tu sníženou kvalitu obrázku, ale bohužel, jak si na služebním telefonu mám vyplácená data, takže musím používat tento soukromý telefon, kde je mírně poškozená kamera. A přijíždí další vůz nehod, ten to vyřeší. Tady něco dělají na té tramvaji, možná dopravní inženýři, kteří se dívají, kteří mají za sebou Žilinskou univerzitu,
vědí, co to je a můžou nám napsat i do komentáře. Přiznám se, že netuším, co tam u té tramvaje dělají. Tady u té nové sundali vzadu takový ten plast. No a tady už tady se řídí vystupování cestujících. A tramvaje stále stojí už dobrých 20 minut, ne-li víc. No já jsem se původně chtěl podívat do Rudolfína na jednu výstavu, ale výstava ta počká. Tohle je mnohem zajímavější zážitek. Jinak zřejmě tady je docela i dost lidí, protože kteří tady posílají fotky nebo jsou na internetu, protože před chviličkou, když jsem chtěl spustit ten přenos, tak ani nešlo se připojit k internetu. S tím, že tady je slabý signál v centru Prahy. Ale tak jsme zvyklí, že za ty služby, za ty peníze, které člověk platí O2, že samozřejmě nemůže očekávat, že v centru Prahy bude mít pokrytí internetem. To by bylo moc. Když ho nemá ani v metru, proč by ho měl na mostě? Tak stále se tady stojí. Výjezd z letenského tunelu je tady docela dost komplikovaný. Řidiči, kteří se snaží výjíždět z letenského tunelu, musí objíždět tramvaj, která nám tady zůstala stát v křižovatce. A veškeré tramvaje, které přijíždějí po revoluční, tak musí čekat. Přiznám se, že jsem sám zvědavý. A tak už tady mám komentář, že potřebuji nainstalovat kompatibilní spřáhlo, aby se odtáhla tramvaj do vozovně. Ano, vypadá to přesně tak, že budou spojovat T6 a 15T, ale přiznám se, že netuším, jak to přesně bude, že asi tahle ta tramvaj, co zůstala v křižovatce, nefunguje, takže asi bude, zřejmě to bude tak, že tedy ta T6 bude muset tu 15 tlačit, takže to bude takový posun. Docela zajímavá záležitost, která tady nastala. Že se tramvaje odtahují, to už jsem viděl, ale že by tramvaje se strkaly, tak to je hodně zajímavá záležitost. Tak milovníci tramvají si tady určitě přijdou teďka na své. Nicméně stále to tady komplikuje výjezd z letenského tunelu, tak pokud teďka někdo jakožto řidič míříte směrem k letenskému tunelu, tak opravdu dávejte si pozor, jak zdravíme samozřejmě diváky Miluju Prahu, kteří se k nám také připojili. Tak tady vidíte, že Praha občas má problém. Ty obrázky jsou takové zamžené, jenom vysvětlím divákům, kteří se připojili později, že bohužel můj soukromý telefon má už trošku poškrábaný objektiv, musím si pořídit novější. Na služebním mám samozřejmě vyplácená data, tak bohužel z toho vysílat nemůžu. No a tady se tady bude připojovat to spřáhlo. Tak tramvaje se nám budou spojovat. To je vcelku nepříjemná událost pro řidiče, kteří tady projíždějí. Tady samozřejmě stojí další tramvaje, které přijíždějí ve směru od Holešovic. Tady máme nějaké tři soupravy, tamhle ještě jedna stojí v pruhu rovně, takže minimálně čtyři soupravy stojí tady, tamhle potom v dálce, to asi není vidět. Na zastávce stojí minimálně další jedna souprava. Tamhle nám přijala po revoluční další, to je trojka, takže tady na mostě Štefánikově máme T6, T3, tamhle KT8 a potom dvě T3. Ne, tady to je taky KTčko, co tady vlastně stojí hnedka v úvodu. Tady se připojuje tady, aha, to mobilní spřáhlo.
Takže pokud víte, tak ty spřáhla, co mají běžně tramvaje, ty staré tramvaje, taková ta tyč, co kouká z té tramvaje a je dost nebezpečná pro chodce a auta, do kterých najede, tak na těch nových tramvajích není a tam, když je potřeba to spojit, tak se musí to spřáhlo nainstalovat. Tady to vidíte. No, nejsem jediný čumil, který tady je. Jo, to jenom, abyste si nemysleli. Je tady spousta dalších těch, kteří se dívají. Tramvaje stále stojí. A stojí tak nešťastně v křižovatce, což je samozřejmě nepříjemná věc. Kdyby to zůstalo někde na mostě, no tak se to dá. Jinak já se přiznám, že jsem mnohokrát už, ostatně nedávno, asi před měsícem ani ne, jsem nabídnul i přenos z toho, jak stojí tramvaje u nás na Koruní, když na té Koruní tam je problém s tím, že tam dost často zaparkuje někdo auto ne přesně do toho pruhu pro parkování a pár centimetry zasahuje do těch tramvajových kolejí. Stává se to tam hodně často. Je to taková určitá nevýhoda těch tramvají oproti trolejbusům. No, policie, ani městská policie na místo nedorazili, aby tady nějak řídili provoz, ale naštěstí řidiči se chovají ukázněně, snaží se nějak projíždět tou křižovatkou a musím to tady zaťukat, tak tady zatím není žádná nehoda kvůli té odstavené tramvaji. Tak. A teď budou ty tramvaje spojovat, takže auta tady musí zůstat stát v křižovatce. No, městská policie možná někde raději dává botičky, to je asi užitečnější než řídit provoz. I když kdo máte zkušenosti s tím, jak to vypadá na křižovatce, kde se řídí provoz městskou policií, tak ono to možná je dobře, že tady není. Tramvaj najíždí velmi opatrně. Tohle to je opravdu výkon hodný železničářů. Takhle běžně spojují vagóny na železnici, tak teďka si tramvaje zahrají na opravdové vlaky. Zdravíme tedy i diváky z časopisu Reflex, kteří se k nám připojili a kteří se dívají. I těm musím se omluvit za mizernou kvalitu těch obrázků, protože mám trošku poškrábaný objektiv na svém soukromém telefonu a na služebním vyplácená data. Tak za chviličku možná tramvaj odtlačí. Trošku mě to připomíná takovou tu scénu z Tatínka do polepšovny. Vytáhli jsme ji, zachránili jsme ji rolbičku, tak tady se zachraňuje tramvaj. Z Revoluční zatím přijeli další tramvaje, které tak trošku vytváří takovou frontu. Tamhle pracovník té nehodovky dopravního podniku se snaží navádět řidiče, kteří výjíždějí z Letenského tunelu. Jak tady píše Kuba, tak tlačená tramvaj bude komunikovat s hnací tramvají pomocí radiostanice, to bude v pohodě, no tak doufujeme, že se podaří odtáhnout. Nevím, jestli slyšíte ty rány, jak to tam dávají dokupy. Pro všechny šotouše určitě zajímavá podívaná. Ten, kdo chce jet tady po nábřeží a odbočit, tak má teďka trošku problém. Ono se tady vlastně, myslím, doleva odbočovat nesmí, ale víme, že občas to lidé dělají. Předpokládám, že některé tramvaje byly asi odkloněné na jinou trasu. No a uvidíme, za jak dlouho
Tak Tomáš píše, že bych mohl zveřejňovat plán, kde se budu pohybovat, aby se ostatní mohli těmto místům dopředu vyhnout. No já nevím, jak já to dělám, že vždycky, kde se pohybuju, tak se zrovna něco stane. Tak pánové se teďka už smějou, asi jsou rádi, že se jim to podařilo spojit ty tramvaje. Tak Tomáši, já ti jenom řeknu, že odpoledne mám v plánu jít do Nuslí. Tak doufám, že se tam nestane taky něco v Nuslích. Tak. Jinak proto, aby se to mohlo připojit takhle, to mobilní spřáhlo, tak je potřeba ještě tam vzadu něco odklopit v té tramvaji. Já vidím, že tam jeden z těch techniků odklápí sedačky. Ano, je tady stále hezký výhled na hrad, takže turisté se můžou dívat i na hrad. Ti cestující, co sedí tamhle v těch tramvajích na mostě, tak se můžou kochat pohledem na hrad, můžou se kochat pohledem na tu krásnou budovu, kde dneska sídlí Ministerstvo průmyslu a obchodu. Možná, že z těch tramvají je vidět i nahoře kyvadlo. Jinak taková malá drobnost, že samozřejmě je blokovaný i tady ten přechod pro chodce teďka, takže se nedá přecházet. A Jeník Post píše, že ví, co tomu je, no. Já myslím, že to ví spousta lidí. Je to rozbitý. Tamhle se nám pomalinku také kupí tramvaje. Jejich řidiči vystupují v předpisových vestách. Já jsem před let... A už nám odjíždí. Už nám odjíždí tramvaj. A teď se tam motají auta, která se snaží tady nějak tomu vyhnout. No docela hučí ten motor. Docela hučí ten motor, přece jenom asi je to záhul, když musí odtlačit druhou tramvaj. Ono to je přece jenom pár tun navíc. Každopádně křižovatka u Štefánikova mostu s Letenským tunelem je uvolněná. Přesně jak píše Kuba, hurá, hurá. Daří se jí odvést. A provoz tady na křižovatce bude obnoven. Pomalinku se podaří i obnovit provoz těch tramvají, které projíždějí tady přes tu křižovatku kolem Letenského tunelu. Všechny ty spoje, které nabraly zpoždění, což je tady třeba 17, 6, tamhle vidím 8, takže 6 na Kubánské náměstí, 17 směr sídliště Modřany, tamhle 8 směr Starý Hloubětín, nazvala... Měla zpoždění, dále se zpozdila 26 na Divokou Šárku, 6 na Palmovku a některé další spoje. Co se stalo, ptá se Radovan Štencel. No, tady zůstala v křižovatce stát tramvaj. Taková ta 15T zůstala velmi nepříjemně v křižovatce, takže tramvaj, která přijela za ní, teďka musí odtlačit. A konečně všechny odklony jsou zrušené. Provoz se tedy vrací do normálních kolejí. Myslím, že u těch tramvají je to v celku vhodné a trefné to tak říct. A teď už tedy veškeré odklony asi budou zrušené. Cestující, kteří vydrželi v tramvajích, tak odjíždějí. Jinak z těch některých tramvají vystupovali cestující. Řidiči jim radili, na kterou mají dojít zastávku nejbližší a jakým dalším spojem pokračovat. Takže řidiči se snažili nějak informovat, jinak já musím říct, že včera, když se stalo na té Koruní, že ta tramvaj nemohla projet, protože tam stálo zaparkované auto, tak pobavil řidič, když řekl, neprojedeme, v profilu je vůz, ale složky už jsem volal. Děkuji vám všem, kteří jste se tedy dívali, jinak pokud se vám video líbilo, dejte like, případně sdílejte, ano, Jarda Pfeffer správně podotýká, že ji neodtlačí, ale odsunou tu tramvaj, tak už ji odsouvají. No, tak nějaké 2 26 na Divokou Šárku nám tady zůstaly viset, které pojedou se zpožděním. Tady ta 8, co jede na nádraží Podbava přes Štrosmajerák a další. Tak, klidně můžete diskutovat teďka, jestli jsou tramvaje dobrým dopravním prostředkem, nebo by možná byly lepší ty trolejbusy, které přeci jenom
se dají s nás odtáhnout a můžou různě předjíždět, ale to je asi na odbornější dopravní diskuzi. Takže podařilo se, já děkuji všem divákům za sledování tohoto videa, pokud se vám líbilo, napište mi klidně do komentářů, dejte případně like nebo sdílejte a přeji vám tedy šťastnou cestu, děkuji samozřejmě i divákům ze Slovenska, kteří se dívali, jak nám v Praze nejezdí električky, zdravím Brňáky, kteří se dívali, jak v Brně, tedy v Praze nejezdí šaliny. A mějte krásný den. Užívejte si krásného dne a pokud někam jedete tramvají, případně jiným dopravním prostředkem, tak ať dojedete tam, kam se chcete dostat, protože tady se ptá ještě někdo, a proč? Jakože proč to nejezdilo? No, nejezdilo to proto, protože prostě tramvaj přestala jezdit. Nicméně už se jí podařilo odsunout tu nemocnou tramvaj, tedy tu porouchanou, a díky tomu je křižovatka a přechod pro chodce také opět volný. Pracovníci dopravního podniku se také pomalinku loučí nebo odjíždějí tady z toho místa a provoz se vrací do normálu. Mějte se krásně, užívejte si hezkého dne a opět při nějakém dalším videu, třeba i veselejším, když tady se nikomu nic nestalo, tak jde jenom spíš o pár minut toho zdržení, tak snad při nějakém dalším zajímavém videu někdy opět naviděnou a naslyšenou.